Děkuji za slovo. Jak už název základní policejní mapa napovídá, jedná se o jednotný podklad pro policii České republiky. Nahrazuje zejména geobázy, což jsou rastrové mapy na operačním středisku a legendární infomapu, o které tady již hasiči také hovořili, ta byla k dispozici zejména pro běžné uživatele. Ve vývoji je 3 roky, je k dispozici jen ve vnitřní síti, to je jedna z hlavních premis, a potom tím asi nejzákladnějším plířem je multiplatformost, tedy že prostě nechceme záviset na jedné platformě. Dál, prosím. Nyní bych se tady věnoval trošku našim předchůdcům, ale ještě zmíním nějaká čísla, taková velice oblíbená. Mapa obsahuje přes 8 milionů popisků, máme přes 100 000 bodů zájmu, téměř 40 000 hraničních mezníků. Návštěvnost našich map v policejním intranetu přesahuje 2 000 unikátních uživatelů denně. Celá ta mapa je složena ze 130 mapových vrstev v 16 měřítkových hladinách. A to celé vytváří jeden člověk, nebo má v našem týmu na starosti jeden člověk. Nyní již tedy k historii. Na tomto snímku můžete vidět maximální přiblížení mapy geobáze, která byla na operačních střediscích v centru velkých měst, řekněme největších 10 měst v České republice. Měřítko odpovídá 1:10 000, vidíme téměř kompletní uliční síť, body zájmu, ale celkově je mapa taková víceméně nepřehledná. Infomapa, vektorová mapa, ta sdílí napříč republikou stejné maximální zvětšení 1:2800. Přehlednost je zdánlivě větší, ale podrobnost je nižší. To byly města, takže jako tam je to lepší. Nyní se dostáváme k problému, kterým je venkov, nebo řekněme mimoměstské oblasti. Zde geobáze, jestli můžu ještě poprosit zpátky, zde geobáze disponuje maximálním měřítkem 1:100 000, což se domnívám, že v dnešní době je velice smutné, ale máme to nahrazeno. A potom infomapa, již bylo řečeno, ta si své měřítko maximálně drží, ale ta podrobnost v těch centrech menších obcí je řádově nižší než ve městech. Takže nyní bych trošku pohovořil o důvodech vzniku. Už tady jsem zmínil, ty mapy, které jsme měli předtím k dispozici, jsou pro policii nedostatečně podrobné. Na druhou stranu, ta jejich aktualizace stála nemalé finanční prostředky a útvary policie vyžadují ve velké množství tištěné mapy. Celé je to komplikované tím, že policejní intranet je ve velké míře uzavřený, to znamená, dostupnost komerčních mapových projektů typu Google Mapy.cz je velice omezená, vázaná na jednotky počítačů. S tím, že naopak většina dat je pro potřeby policie České republiky zdarma. A celé je to potom komplikováno tím, že mapa, která vzniká v projektu Národní informační systém IZS, je určena pouze pro operační řízení. V tom projektu je jednotný GIS nadimenzovaný pro celý IZS, pro celé IZS, bohužel licenčně omezený pouze pro operační řízení. Poprosím dál. A operační řízení je pro policii pouze jeden z uživatelů. Naším cílem je unifikace, tedy aby všech téměř 50 000 uživatelů, pokud počítám občanské zaměstnance i policisty, mělo jednotnou mapu. To znamená, naše mapa je využívána také v systému evidence trestního řízení, v mapě kriminality, tenkém mapovém klientu, mapu využívají různé specializované útvary a také je to podklad pro tištěné mapy. Tím samozřejmě nekončíme, do budoucna plánujeme rozšířit mapu pro dopravní službu, tedy pro systém evidence dopravních nehod a pro leteckou službu do vrtulníků policejních. Nyní zde mám ukázky jednotlivých systémů. Toto konkrétně je mapa kriminality, která zde bude následně prezentována podrobněji. Dále zde máme tenký mapový klient v prostředí intranetu. Potom zde máme mapovou aplikaci specializovaného útvaru. Samozřejmě je zde vidět pouze podkladová mapa, protože ten zájmový obsah z pochopitelných důvodů nezveřejňujeme. A jako předposlední informační systém JITKA, což je náš informační systém na operačním řízení, na řízení sil a prostředků. Nakonec
Zde máme formulář, který funguje při zadávání trestné činnosti a přestupků do našich systémů. Vlastně ten vývoj té mapy je datován do rozmezí let 2012-2013. V současnosti se pohybujeme ve verzi Gen 3, to znamená generaci 3. Do roku 2014 se na vývoji podílela kolegyně, která je nyní na mateřské dovolené. V současnosti veškerou práci již zastávám sám, to znamená od dimenzování symbologie, od úprav dat, které do toho mapového projektu vstupují, až do samotné rasterizace s tím, že používáme trošku jinou technologii než hasičský záchranný sbor, která má trošku jinou koncepci, ale ty výsledky jsou univerzálně využité napříč platformami, což je náš cíl. Takže nyní charakteristika, tak jako hasiči, meteorologové, geologové mají své vlastní mapy, tak i naše mapa je přizpůsobena potřebám policie. Celkem máme 16 měřítek pro mapové služby, 4 z nich jsou speciálně vytvořeny pro tiskové úlohy. Formát našich mapových dlaždic je GeoTIFF 24, je jednoduše dále možné ho automatizovaně převádět do dalších formátů. Mapové služby publikujeme ve formát jako ve standardech VMS a VMTS. Tím, že máme mapové dlaždice v rastrech, je zde jednoduchá implementace do softwaru třetích stran. Již jsem zde zmiňoval prohlížečky specializovaných útvarů. Velice jednoduše jsme schopni do nich implementovat naše rastrové mapy. Zároveň nám mapové dlaždice poskytují rychlý a kvalitní tisk. Řeknu to tak, že do 5 minut jsme schopni poslat na plotr A1-čkovou mapu z kterékoliv části republiky v kvalitě 300 dpi. Potom zde máme jednoduchou možnost offline práce s mapou, zase nezávisle na nějakém programu, který chcete používat. Nyní nějaké porovnání mapových projektů, je to podobné jako hasiči, to znamená, máme zde Český úřad zeměměřický katastrální, Google, který je přizpůsoben zejména pro zobrazování komerčních subjektů, mapy.cz, to je neotřesitelný lídr. Hasičský záchranný sbor má samozřejmě také vlastní mapu pro své potřeby a my máme také naší mapu, která obsahuje kromě map.cz největší množství bodů zájmu, což je to gro pro policejní mapy a na rozšiřování té databáze dále pracujeme. A poté také disponuje maximálním přiblížením, což se hodí zejména pro zadávání bodů trestné činnosti plus následné zobrazování. A zde máme velmi dobrý příklad z GPS sledování jednotek pořádkové služby, kdy máme koně služební hypologie a jednotlivá družstva pořádkové jednotky v okolí stadionu. Samozřejmě současná geopolitická situace nás utvrdila v tom, že je důležité také zajímat se o to, co je za státní hranicí, že naše republika není izolovaná v nějakém vzduchoprázdnu. Z tohoto důvodu základní policejní mapa obsahuje 100-kilometrový přesah do okolních států. Hodnota 100 kilometrů není zvolena bezúčelně, je z důvodu toho, že naše mapa se využívá pro přeshraniční pronásledování a pokud máme vysokou rychlostí ujíždějící vozidlo, tak těch 100 kilometrů je, řekl bych, limitní hranice, kterou potřebujeme. Zdrojem dat je OpenStreetMap a program Copernicus. Co se týká OpenStreetMapu, tak tam je problém, že ta kvalita dat je velmi různá. V Německu relativně není problém, ale pokud máme přesah do Polska, tak tam je to velice málo podrobné. Chceme opětovně apelovat, aby se ta situace změnila, protože se domníváme, že policie České republiky, potažmo složky IZS, potřebují pro svoji práci kvalitní data zahraničí. Tady mám ukázku, jak vypadá přesah do zahraničí. Není to celý výřez. Následuje maximální měřítko 1:25 000, který máme na té zahraniční straně. A poté ještě ukázka státní hranice. Nyní bych chtěl ukázat podrobněji naší aplikaci na operačním řízení, která využívá naší mapu.
je zde vidět, že můžeme zoomovat do zahraničí, zde konkrétně do Saské Pirny. Samozřejmostí jsou různé měřítkové hladiny, to uvidíte následně. Zde máme detail na Benešov. Až na vlastně měřítko, které obsahuje čísla popisná. Z důvodu přehlednosti máme pouze čísla orientační a ne kompletní. Nebudu zde nějak podrobně pitvat obsah naší mapy ve stylu, že máme popisky silnic, že máme i popisky železnic. Soustředím se pouze na několik ukázek s tím, že naše mapa je pouze interní, takže většina z vás ji asi nikdy neviděla. Toto je naše měřítko zaměřené na body zájmu, 1:4000. Následuje měřítko 1:16000, zde konkrétně okolí stanice metra Pražského povstání, tedy tam, kde jsme nyní. Abychom nebyli nařčeni z pragocentrizmu, tak 1:25000 máme ukázku z Brna. Měřítko 1:50000, budoucí centrum HKO Brdy, obecnice, a v mapě máme také armádní data, to znamená bývalé dopadové plochy, kde přece jenom stále hrozí vyšší riziko nálezu nevybuchlé munice. Opět měřítko 1:16000, budoucí dálnice D8, 1:25000 ve volném terénu mimo centra měst. Používáme také stínovaný relief, zde je technologie stejná jako u hasičského záchranného sboru. 1:100000, 1:200000, 1:500000 a poslední ukázka 1:1000000. Máme ještě dvě další menší měřítka, ale tam si nemyslím, že má cenu něco ukazovat. Nyní bych se rád zastavil u tištěné verze základní policejní mapy. Již bylo zmíněno, že máme 4 měřítka speciálně pro tisk. Ta měřítka jsou přizpůsobena velikosti útvarů, to znamená vždycky největší útvary dle dané hierarchie. Proto například měřítko obvodních oddělení nemá nic, co souviset s mapami 1. a 2. vojenského mapování. To měřítko 1:28000 vyšlo z velikosti největších obvodních oddělení, jako je Jindřichův Hradec a Kašperské hory. Podobně je to stanoveno i pro úroveň územních odborů a krajských ředitelství. Poslední měřítko, detaily obcí v 1:3500, máme generované ad hoc kvůli vysokému objemu dat. Samozřejmě ta tištěná mapa je trošku odlišná od měřítek v mapových službách. Je zde zvýšené množství detailů, což je logické, protože pokud máte někde v terénu u sebe mapu, tak jaký je v obsah v té mapě nenajdete, nemáte možnost se nikam dál prozumovat, takže jste o to ochuzeni. Zároveň v mapě jsou také informace o rizicích, jako jsou rozlivy povodní a rizikové objekty podle havarijních plánů. Již jsem zmiňoval velice rychlý tisk. To asi zásadní, na co bychom chtěli upozornit, je možnost velkoformátové laminace vlastními silami. Ta laminace výrazně usnadňuje využívání map a také zvyšuje jejich odolnost. Je možné si do těch map kreslit lihovými fixy, což policisté na služebnách velice často využívají, pokud si předávají směnu, tak na těch mapách si předávají poznatky, co se má ještě zjistit na tom daném úvodním oddělení, a slouží to pro koordinaci jednotek. Máme vygenerován atlas map pro všechny naše útvary podle hierarchie v České republice. Dál, prosím. Nyní zde mám jenom takové velké ukázky. Pokud si chcete mapy podrobněji prohlédnout, visí tady na stěnách. Zde se jedná o měřítko obvodních oddělení, měřítko územních odborů, měřítko obvodních oddělení ve městech, tam ta velikost map je značná, a měřítko detailů obcí. Největší velikost tisková, kterou jsme zvolili, je 140 na 100 cm, protože větší mapy, tam už se s nimi velice obtížně nejenom manipuluje, ale
i se na ní dívá. Zde mám největší detail našeho měřítka 1:28 000 mapy povodních oddělení. Vidíme tam modře rozliv povodní, vidíme tam U-Transform.cz, což je rizikový objekt, máme tam poloměr, vidíme hranice obcí plus A2 a B jsou označeni našich interních policejních okrsků. Na závěr, je sice hezké mít podkladovou mapu, je to velice důležitá věc, ale pořád je to pouze podklad. Pro nás je zásadní také to, co nad tím podkladem zobrazujeme, a to by uvedl tady můj kolega.